Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, které je na téma pět myšlenek, které vám ničí život. Já chvíli počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte, že naše spojení funguje, že nám technika nebude dělat žádné problémy. A hned poté vám řeknu pár slov o tématu, které mě napadlo před chvílí a které považuji za důležité, pokud se ptáte, jak začít tu vaši cestu, jak začít s osobním rozvojem, pokud stojíte na té startovní čáře. Protože mě chodí hodně mailů, kde se ptáte, jak najít takovou tu cestu, jak najít tu mapu, která by vám sloužila jako ukazatel a ukazovala vám, kudy se vydat. Takže pokud začínáte s tím, že chcete vědomě vytvářet svůj život, pokud máte chuť se na tu cestu vydat a přemýšlíte teď zrovna, co vám nejvíc škodí, co vám naopak nejvíc prospívá a tak dále, tak právě pro vás je možná toto vysílání, kde se dovíte pět hlavních myšlenek, které vám život ničí, které vám ho likvidují. Takže já moc děkuju za vaše zpětné vazby, že jsem slyšet, že jsem vidět, takže už to nemusím odkládat a jdeme na to. První myšlenka, která vám extrémně likviduje život a která je destruktivní v tom jeho naplňování, je myšlenka, která lze shrnout do pár slov a zní: nejsem dost dobrý nebo nejsem dost dobrá. Ve chvíli, kdy o sobě pochybujeme, ve chvíli, kdy máme pocit, že zkrátka za nic nestojíme, tak spouštíme v tom našem myšlenkovém řetězci obrovské negativní informace, obrovskou negativní energii. My jsme každý, jak tu stojíme nebo jak tu sedíme, jedinečný originál. Je třeba si to uvědomit, kolik je na světě lidí a každý ten člověk je zkrátka jedinečná a originální bytost. Neexistují dva lidi, kteří by byli identicky stejní. Je to úplně to samé, jako kdybyste si vzali třeba dětskou stavebnici Lego a návod od Lega a zkrátka by v té stavebnici chyběly dvě malé, z vašeho pohledu nepodstatné kostičky. Tak v určité chvíli ty kostičky budete potřebovat a protože v té krabici je přesně tolik kostiček, kolik tam má být, tak budete mít problémy něčím nahradit, budou vám zkrátka chybět. A stejně tak vypadá ta skládačka tohoto pozemského světa. Každý z nás vnímá svoje místo, každý z nás tam je pro něco a čím dřív si uvědomíme, že dvě stejné bytosti neexistují, a že i my, byť se zrovna cítíme opravdu jakoby na nic a máme pocit, že tady pro nic dobrého nejsme, tam máme svůj obrovský význam, tak máme vyhráno. Pamatujte si větu, že všichni jsme natolik dobří, že dokážeme, pokud se proto rozhodneme, kultivovat svoje silné stránky a přednosti a zároveň dokážeme najít v sobě tu sílu, abychom zvládli a nějakým způsobem se vyrovnali s těmi v našich očích nedostatky. To je hrozně důležité si uvědomit, protože teprve potom se můžeme přijmout tak, jak tady stojíme. Druhá myšlenka, která nám ničí život a která je opravdu destruktivní, zní: to ti neodpustím. Já bych tady k tomu chtěla říct, já už jsem o odpuštění vysílala, mám i článek na blogu pro ty z vás, kteří si chtějí dozvědět víc informací, ale za zcela zásadní považuju tu věc, že lidé, a byla jsem to i já, si velmi často pletou prominutí a odpuštění. Prominutí je vlastně něco, jako kdybyste řekli tomu člověku, že za určitých podmínek akceptujete, co se stalo. Takže prominutí určitě na pořadu dne není. Ale odpuštění je vlastně odpuštění negativních emocí. A to většinou těch našich. To znamená, že odpuštění je o tom, že se
neskutečně uleví nám, že se vědomě rozhodnete zřeknout se té bolesti, která neustále na vás dotírá, a rozhodnete si, že si odpustíte. Takže nejenom tomu člověku, o které máte pocit, že vám něco udělal, ale i sami sobě. Třetí myšlenka, která nám škodí, je jsem úplně zbytečná nebo jsem k ničemu. Protože my si velmi často myslíme, že přesně toto nám naše okolí dává najevo. Že se k nám lidé chovají tak, že z toho čiší to, že my tady jsme prostě k ničemu. Ale tady je důležitý si uvědomit, že nelze soudit jiné lidi, protože každý z nás vidí jakoukoliv situaci úplně jinak, z té vlastní specifické optiky. To znamená, pokud někdo k vám nebo jakoby mluví negativně, pokud někdo k vám má neprospěšné a negativní výpady, tak jediné, o čem to svědčí, je, že on není schopen prozatím prospěšného myšlení. Ale vždycky to vypovídá o tom člověku, který to dělá, nikdy ne o vás. Takže pokud někdo ve vás probouzí takový ten pocit, že jste zbyteční, tak zbystřete, protože je to tak, že ten člověk ještě v pozitivním myšlení není kovaný, nějakým způsobem se do této fáze ještě nedostal. On si vlastně jenom odpouští jeho vnitřní přetlak a potřebuje ten jeho přetlak nebo ten vak plný jedu, jak já vždycky říkám, na někoho hodit, kdo ho chytí. Takže ho nechytejte, představte si kolem sebe neprůhlednou bublinu, takovou jakoby pružnou stěnu, od které se to odrazí a vrátí se mu to zpátky. Protože vy rozhodně nejste povinni přebírat nevyžádané dárečky a už vůbec ne dárečky tohoto charakteru. Myšlenka 4. Jsem mnohem horší než někdo jiný. To je myšlenka, která trápí poměrně dost lidí. Každý možná jsme měli v životě etapu, kdy jsme měli pocit, že jsme horší než někdo, v nejhorším případě dokonce, že jsme nejhorší ze všech. A tady je velmi důležitý říct, že jde o to, abychom našli v sobě odvahu postavit se těm našim nejhorším stránkám a přijmout je, abychom se přijmuli jako komplexní celek. Protože je to o tom, jak s těmi horšími stránkami budeme nakládat. Každý z nás má věci, které mu jdou dobře, které mu jdou hůře. Má stránky osobnosti, které jsou pozitivnější, které jsou horší. A na vás je, jak se postavíte k tomu, co vám nejde. Tomu, co máte pocit, že je horší. To vás definuje. Ne to, že to tam je, ale to, jak s tím naložíte. Jestli se naučíte to překonávat, jestli máte chuť to měnit, jestli máte chuť na sobě pracovat. Proto mně se strašně líbí ten dvojí systém známkování, který je v některých zemích Evropy, že vlastně tam dostanou děti známku za vědomosti, za to, co se naučili, ale zároveň dostanou známku, která definuje to, jak v jejich individuálním případě se jakoby posunuli. To znamená, takový žák může dostat za tu znalost, třeba té gramatiky aktuálně 4, ale může dostat 1 za to, že opravdu udělal obrovský kus práce, protože pokud to je například dysgrafik a dyslektik, nebo pokud to je nějaký žák, který opravdu propadal a on musel zabojovat, alespoň aby dostal vědomostně tu 4, tak pokud tam je v té jeho osobní rovině, v tom jeho individuálním případě vidět ta snaha, ta síla se s tím poprat, tak za to může dostat 1 a to mi přijde skvělý, protože opravdu nelze 20 žáků nebo 30 žáků hodit do jednoho pytle, takhle s ním zatřást a myslet si, že každý žáka, který ho vytáhnem, že má stejný startovní podmínky. Dokonce ani 2 z nich nebudou mít stejný startovní podmínky. Mají jiný prostředí v rodině, jiné geny, jinak nastavené rodiče, myslím mentálně, mají jiné podmínky finanční, jiné podmínky třeba co se týče zdraví, co se týče vloh,
co se týče intuice, co se týče talentů a tak dále. Takže tady mi přijde, že takto bychom na nás měli pohlížet, že nemůžete být horší než někdo druhý. Vás definuje to, jak s tím, o čem si myslíte, že jste v tom horší nebo nejhorší na světě, pracujete. A myšlenka číslo 5 je, zase mě to okolí nedocenilo, zase mě nepochválilo, zase mě nějakým způsobem nedalo zpětnou vazbu. Víte, ono dělat to, co přijde ostatním jako správné, neznamená, že budete dělat to, co si přejete, protože buď chcete vytvářet svůj život, svůj naplněný život a svou spokojenost, a nebo chcete naplňovat jakoby schémata a scénáře jiných lidí a chcete rezignovat na to, co chcete žít vy. A na tuto otázku je dobré si odpovědět, protože nikdo tu není proto, aby vás docenoval. Ocenit se můžete jenom vy sami, a to v případě, že vy se rozhodnete, že budete ve svém životě vědomě dělat to, co vás baví, to, co vás naplňuje, to, co vás inspiruje, to, co vás posouvá, tak se stane, že prostě vy ucítíte vnitřní klid, vnitřní spokojenost a nebudete viset na těch vnějších vlivech. Pokud ale půjdete po cestě, která vaší není, to znamená půjdete po nějaký cizí cestě, kde budete po kručcích naplňovat záměr cizí osoby, třeba rodiče nebo partnera a tak dále, tak samozřejmě se ten vnitřní jakoby klid a to štěstí nedostaví, protože vy nenaplňujete sebe, vy naplňujete něčí představu. A v tom případě potom většinou jste závislí na tom, že ten člověk vás pochválí, že vás docení, ocení a myslíte si, že vám to v tu chvíli pomůže. Ale je to velmi krátkozraký pohled, protože to, co funguje, je, že si vyspecifikujete vlastní záměr a vydáte se po cestě, která naplní váš život skrze vaše přání a vaše záměry, vaše sny a vaše vize. Takže z mého pohledu těchto 5 myšlenek je pro start dobré si projít, dobré si je zvědomit, nějakým způsobem s nimi začít pracovat. A stejně tak samozřejmě to lze, pokud už na té cestě jste, ale myslím si, že vám, pokud si s nima začnete pracovat, tak ty odpovědi vám pomůžou v tom, abyste si uvědomili, kde máte největší rezervy, na čem je třeba fakt zamakat, jestli je třeba změnit něco v našem životě, protože nejdete po té vlastní cestě, jestli je třeba někomu odpustit, jestli je třeba si uvědomit tu vlastní sebehodnotu, zapracovat na sebelásce a tak dále. Ještě vám řeknu na závěr jednu věc. Ono je velmi důležité si uvědomit, že naše myšlenky mají obrovskou moc. Náš mozek se plně koncentruje na to, co vy mu zadáte. To znamená, pokud budete nevědomě negativně afirmovat, budete si říkat, jak jste hrozní, jak za nic nestojíte, jak je někdo lepší, jak nejste dost dobří, jak někomu neodpustíte a budete v sobě živit tuto negativní energii, tak váš život přesně tak bude vypadat. Je na to jedna hrozně rychlá a taková úderná zkouška, takže jestli chcete, můžete si to teď vyzkoušet. Takže pokud posloucháte a díváte se, tak zavřete oči. Chvilinku počkejte a teď je otevřete a rozhlídněte se kolem sebe. To je jedno, kde jste. A pořádně se podívejte kolem sebe, po té místnosti, nebo venku, nebo v autě, tam, kde sedíte. A najděte něco, co má hnědou barvu. Hledejte předměty, které mají hnědou barvu. Máte? Tak a teď ty oči zavřete. A ve chvíli, kdy je máte zavřený, tak mi řekněte, co ve vašem okolí mělo žlutou barvu. A tady na tom příkladu si sami dokážete asi uvědomit, jakou moc má koncentrovaná myšlenka. Protože pokud vy donutíte, byť skrze jednu jedinou myšlenku a skrze 10 sekund, aby se koncentroval na to hledat hnědé věci,
A pak nejste schopni si vybavit třeba věci modré nebo žluté barvy, to je jedno. Tak to svědčí o tom, že vy vědomně máte obrovskou sílu zaměřit pozornost. A přesně tak, jako jste ji zaměřili na tu hnědou barvu, ji můžete zaměřit na jakoukoliv prospěšnou myšlenku. Takže já pevně věřím, že dnešní živé vysílání pro vás nějaký aha moment mělo, nebo spíš ten váš moment, který vás tlačí k tomu si něco zvědomit. Jsem ráda, že jste přišli, moc vám děkuji a chtěla bych vám tedy říct, že dneska najdete na stránce ten seznam vysílání na tento týden, protože to dnešní vysílání nebylo avizované, takže udělali jste mi radost, že jste přesto přišli. A budu moc ráda, pokud se uvidíme u živého vstupu zase zítra. A pokud mi do komentářů napíšete, jestli jste si tu miniskoušku s tou barvou zkusili a jestli jste pocítili vlastně během těch pár sekund, jak to opravdu je, jestli vám to něco seplo v tom myšlení, jestli opravdu teď dokážete pochopit, jak obrovskou sílu má vědomně zaměřená myšlenka. Takže se budu moc těšit na vaše reakce. Užijte si dnešní den, těším se zítra a mějte se krásně.